Takže čau lidi, já vás tu vítám u mého druhého videa ze City Car Driving. Já toto video vydám zítra, že mi pomalu dochází baterka. To prdí. Pane bože, to je strašný. Tady je tachač. Ne. Tady je tachač. Tady je jakoby ty otáčky. Já toto video nahrávám. Jakoby potom první video, hnedka asi zítra vydám obě dvě videa, takže si máte těšit jakoby ze City Car Driving. Jděte doma, vole. Jo. A To docela daleko, ne, ty vole? teď to rozjedeme. Dobře. Oh shit. Ale tak jo. OK, tak až budeš tady, tak je vidět, jo? OK, hele, tak čau. Telefonek. Dáme si Audi A8 4,2 litry. Je to prostě limuzína bílá. Audi. A já spadla nám hra, nebo co se s tím stalo? Super. To je. Pardon, spadla nám hra, jakoby spadla mi hra, jakoby nespadla mi počítač, jakoby, že jenom byla nějaká chyba tam. Takže teď si tu Audi, no. Takže myslím, že tohle jde s automatem, ale s tím já nevím. Ale to ukážu. Dělá se dobře. Tachometr, jakoby silnice, mapa, jakoby město, City Car Driving, já točím video, kikino. Proč to házíš? Protože to na můj postavit nemá, má to být. Hej! Počkejte chvilku.
Ten dvakrát nepostal. Já nemluvím prostě, jo, tak se klidní. Takový, určitě, Ty masky, no. Tati, dej se někam jinam, tam se nedávej. A kam? Někam si je pověz, takhle se ti to akorát zničí. Emma, hydratr. Čekajte, já už jsem tady zpátky. Musela jsem trošku vyřešit menší problémy. To jste slyšeli. Pane bože. Next. Automatic spot. Já nemůžu s tím automatikám. Dáme třeba to. Tady vidíte moje řidičské schopnosti v City Car Driving. Se mi to za chvilku načte. Už se nám to načetlo. D. R-ko. A je. Už nám pomalu dochází baterka. Já vám ukážu toto video a jejda. Sakra. Kruci. Možná tady ty dvě videa vyjdou ještě dneska. Nevím. Koukej, tak jsem to nabral. Hustě. Takže čau ty lidi. Čau ty lidi.